Hej, zdravím vás přátelé, tady je Farky a u dalšího dílu, kde se díváme na různé obrázky a kategorie na Redditu. Dneska tady máme kategorii Wow, wow, wow dude, něco takového. V překladě to je hustý kámo nebo čunkámo, nebo v podstatě já bych to nazval Wow, masakr hustý, prostě nějaký zajímavý obrázky, nad kterým asi řekne Wow, to je dobrý. No jedno, nebudu to vysvětlovat, mrknem na to. Takže první, jako první tady máme, tohle by mělo být ty, ty koule salt, jako ta slaná koule do vody, jak to pění. Nevím, z jaký strany jako se na to mám koukat, každopádně se mi to líbí. Jak ta duha, Mám rád barvičky, a, takže já jsem pro. A, ačkoliv nevím, jak to, jak to funguje, ne, je to jedno. Co to tady máme? Aha, takže tohle by mělo být nějaký eh, mozek nebo centra, jako, jak to jak tomu říkám, tak nervová soustava mozek plus tady ta mícha. Jako, jako chápu, že tohle prostě lidi mají, ale vidět to na naživo, eh, je to takový, řekněme, děsivý, ale eh, vystavují se nejrůznější věci, vycpaný zvířata, tak nevím, proč by nemohlo být tohle, když s tím člověk souhlasí. Jako zajímavý. Určitě si myslím, že to je zajímavý. Ok, dál. Hele, tady máme optická iluze. Já mám vždycky rád optický iluze. Necháme to. A už to funguje. Už to na mě funguje. Já se dívám teďka nalevo. A když se dívám, já nevím, jestli tam bude vidět myš. Když se dívám tady nalevo k tomu balonu. tak pravá strana se úplně otáčí. Zkusím se podívat napravo. A když se podívám na pravou stranu, tak se zase otáčí ten balón s tím. A pořád se to, pořád se to, hej, to se pořád točí. Jo, pořád to funguje. Já, já to teď vyzkouším. Zkuste se mnou. Kouknu do levého rohu nahoru. Funguje do... A přijde mi, jasný. Takže když se díváte na, na to místo, tak se hejbe jakoby ta druhá část naproti. Ta, jakoby ta nejvzdálenější část. Stejně to je zajímavé. A když se podívám do prostřed, když se podívám, tak se to hejbe celý. Hej, to je hustý. Klidně mi řekněte, jestli jste to viděli. Já mám rád tyhle optické iluze, to je něco pro mě. Uh, virtuální realita, tak na to mrknem. Já mám VR, takže já tohle zbožňuju. Hele, je to malý, já to odevřu přes celý. Počkat, počkat. A uh, tak máme to. Tak ukaž, co tam je. Takže to má virtuální realitu, takže vidí, co dělá. Hej, to... Co to bylo? Jo, jasný, takže on má oskenovaný pokoj, nainstaluje si to, co má, takže to znamená, že došáhne na strop, kam by normálně nedošáhl. má takhle tu místnost a pak si vrátí zpátky a všechno, co tam nastavil, uvidí uh, ze své perspektivy. No ale ve mě, jak se to tak divně seká, vidíte to ty. Jo, má HTC, takže to teoreticky bych mohl zvládnout taky. Já mám, já ho mám tady vysí vedle mě, já s ním nebudu hejbat ha nebo, nebo schodím. Jako čekal jsem od toho víc, ale samozřejmě v tom vr když jste v tom, tak to je desetkrát, stokrát lepší, než na to koukáte. Ale musím uznat, že to je hustý. Tak, ok, jdeme, jdeme, jdeme dál. dál. Hej, co je to? Čes Husu Tung Han Wood Sculpture. Tak to je asi ten tvůrce kůň vytvořená soška z tohohle je to hustý oka, takže abych tomu rozuměl, má čtve, nebo krychle různých tvarů, různých materiálů nebo čtverce. Tady dole totiž vypadá to jako čtverec, ale tohle už je jako, jako kvádr. Tady jsou malé čtverce nebo krychle, menší krychle kvádry, jasný, takže má různé velikosti, různí tvary a slepený to je dohromady a vybroušený do tvaru kan, koně. Jako je, to zajímavé, je to takový jako pixelovatý, když máte třeba obrázek, který nemá moc dobrý rozlišení, ale jako jsou různý umění, které jsou hnusné a které jsou úplně zbytečný. Tohle mně přijde, asi bych si to doma nevystavil, ale pokud by u, trošku ubral těch kostek, které jsou, které jsou tam jakoby navíc a udělal něco hustého třeba ze hry z nějaký nebo z filmu, tak bych, já myslím, že by, se mohl, že by se mi to líbilo. A Chápu, že on tam má tu texturu tady toho dřeva, že to vypadá dobře. Mně by se líbilo, kdyby to bylo jako nastříkaný a ty díry, že by tam byly třeba letky, víte, jako svítící světilka, jak mám tady, že by to svítilo v těch dírách. Ať ten nápad, tyhle, teď jsem přišel na nejlepší nápad, budu milionář. Chápete, co tím myslím? Ale respekt, ale já bych, já bych si to ještě vylepšil, kdybych byl takhle schopný. Next, population density. Oh, takže tohle jsou budovy. A to, to je nesmyslný, vidíte to taky přes celou. Tohle jsou v podstatě ty mrakodrapy, které se stávají v Ázii, pokud vím, a je to pro ty, pro ty megalomanské města, který mají populaci. Já nevím, jak se to jmenuje. Třeba, já nevím, tisíc, dva tisíce lidí na kilometr čtverečný to město má. Nemyslím tu zemi, ale to je to město. Šílený. To, to jsou fakt doslova obří králikárny. A tady to. Tohle je vzda oddálený, mimochodem, pokud jste si nevšimli. A všechny tyhle ty malí teči, v podstatě ty tečičky černý a ty modré jsou okna. Šílený. Teď si vemte, že jste uprostřed tady někde a od dalších 20 bytů okolo vás dělají bordel. Šílený. No, takže buďte rádi za to, za to jak jsme tady na tom my. Hej, co je tohle? Dose Clowns. Uh, aha, aha, pěkná cestička a mráčky. Je to zajímavé, to je jako by tam chyběla, jako by tam bylo zastřešený ta, ta cesta. Jako zaj zajímavý pohled, určitě skvělý. V reálu to vždycky všechno muselo vypadat lépe. Ok, co tam děláš? Halloween spirit, takže bude dělat nějaký... Aha, takže na Halloween a on má kolem sebe takovýhle efekt kouře. No, popravdě nic moc, mě se to zase tak nelíbilo. Další... Aha, kompozit. Už jsem chtěl říct, že to je, že to je podezřelý, protože já jsem měl, tenhle obrázek je tenhle mrak obří a to bylo někde v Texasu nebo kde, vyfocený a bylo to nad polem. A tady si je nějaký z Irska nebo vodkať tyhle, nebo z Islandu ta, ta země, ty ty, ty, ty hory nebo tenhle kopec a nevím, přijde mi, že to je hezčí originále, no. Nebudeme tomu nadávat, nebudeme si to brát do huby, ukaž. Skok. Rampička. Oh, oh. to je krásný. Já mám. Oh, tohle je úplně přesně, co mi se mě občas dá. Já, si, já, vám, já se s vámi podělím. Mám občas sny, že ne, že bych lítal, ale plachtím. Když vylezu na vysoké místo a skočím, tak jako plach, plachtím nedokážu lítat nahoru dolů, ale dokážu pěkně plachtit. A tohle je úplně. Teď jsem si na to vzpomněl. Krása. Uh, nicméně, teď, když na to koukám, tak člověk to miluje, ten člověk to miluje, by to bezvadní. akorát se bojím, když tady jsou ty mraky, tak jako aby tam nenarazil. Věřím, že on asi tohle dělá pravidelně a lítá tam, i když, když tam tahle mlha není, nebo tyhle mraky, ale představ, že letíte, proletíte mrakama a tam bude zrovna nějaká hora. Hm, nic moc pěkného. I když teoreticky by to mohlo být možná nějaký údolí, jinak by se to tam nedrželo. Ale moc krásný. Já ještě kouknu na ten start. Tohle opravdu... No, ze začátku se trochu bojím. Jako představ, jako kam běží, kam běží, pozor, padáš! A teď úplně to přejde v krásně v pomalu v plachtění. Tohle je ale moc, tohle je moc hezký. tohle je wow, jako. Tak, takhle nějak vypadá tohle, téma, wow. Ukaž, utrhne to, BUM! <laughs> jak to schodil. Ještě větší byla, by byla strana, kdyby jsi mu řekl, kámoš, hele, spadle mi tam lopata, běž se podívat. a hodil by to na něj. Ou, vážně? Tak na to se podíváme. Tohle je teda uh, extrémně zpomalené video toho, jak laser prochází optickým vláknem. Jako je to vážně tak, nebo to je, nebo to je jako iluze, jako Photoshop. Ale tady říkají, že to, tady říkají, že by to mělo být reálný. Jestli to je reálný, tak to je masakr. Zajímalo by mě, jak moc to je. Jo, nanosekundy. No, já zase nepoznám, kolik je nanosekunda ze sekundy. No. E, bude to prostě mrtě zpomalený. Je to pěkný. Aha. <laughs> tak, pánové, víš, takže přátelé, víte, jak jsem mluvil o tom, týpko, jak se tady zkouzl, tak on tady měl kameru, škoda, že to nehodili ty dva příspěvky pod sebe. A tady to vidíme krásně z jeho, z jeho neřekneme z jeho první, z pohledu první osoby, ale má někde na tom, na té tyči. Oh. tady bych byl, měl strach bobky, že se, že se odřu ty stromy, že mě to zabije, ale o, oh. musíte, umíte si představit ten pocit, jak letíte nad, v podstatě nad celým světem, o, oh. o, oh, krásný, wow, <laughs> wow, tak asi tak a only satisfying perspective, takže obrázek z perspektivy. Teď já jsem projel asi 20 příspěvků nebo 30 a nic tam fakt zajímavého nebylo a narazil jsem na to, takže to asi tady ukončíme u tohohle, protože mi přijde, že tam nic dalšího zajímavého není. Ale mrkneme se na tohle, ukaž to. Hej, to je cool. Nic jasný, mají to udělané tak, že tady přesně kalhoty mu lícujou s koncem, s koncem stolu, nebo to má jakoby nějakou podložku na stole, ona má šaty, gauč tady klec přesně, diář, stoleček je kulatý, to pěkně narušuje tu, tu iluzi. Ježíš, já, ne, já nepoznám, co to je, tohle asi je stůl, tohle jsou gatě a nic jiného nepoznám. Jí poznám tady a tady je všechno zbytek, je už asi koberec, nebo co je tohle? Jo, to je zase na stole, jako, tohle, to, jako, musím vám říct, že tohleto příroda takovéhle věci neudělala proto, protože jsme to nepoznali. A jediný, co, to, co, co, co si na, to, na, co, si vzpomenu, když na to koukám, je třeba tygr, který je schovaný někde v lese nebo v nějakým rákosí a, a má ty pruhy, aby tam splynul, protože tohle to je fakt normálně zvířecí maskování v objeváku. No nicméně, dneska to byl takový pokus z toho, toho podreditu wow, wow, dude. A já si myslím, že to bylo takový odpočinkový. Možná jsem čekal trošičku víc. A můžete mi napsat, jestli, jestli vám to přišlo zajímavý. No, některý byli zajímavý, nejvíc mě asi dostal ten tý plachtící týpek a zbytek už si nepamatuju, takže asi nic moc, asi se tam už nepodíváme. Nicméně, Reddit, nebojte se, ten je plný mnoha zajímavých uh, témat, takže zase někdy na něco mrknem a doufejme, že příště to bude o trošičku zajímavější než dneska. Hledejte, já, já doufám, že se vám tohle video líbilo a já už se na vás těším u dalšího videíka. Hledejte, tak papa a čau.